si Ježíš, já nechci. Kerej, vem si bych boje, těch mám hodně. Jo? Ježíš, tak jsem nikdy neviděla. No, Ježíš, na něm... Ježíš. Tak se uh, rozbal si ho sama, <laughs> protože Ježíš kriste a to tady nič. Ale já už jsem dlouho nerozdělávala. Tady máš, nechutná. tady to máš zase, tak tam. Pozor na nechty. Hmm. Tak, vyndej to. to. Máš dlouhý, no. Víš, on je Červé, aspoň to na tom Ježíš bude vidět. Se, ale já to nechci strkat, uh, to si no, to musíš, nechutná. Musíš si zjistit, kam se to odvíjí, takže takle. takhle. Dej si to mezi zuby no, a to, to. Je to, hnus. je to hnusný, nebudu ale nebudu to... je to účinný. Dej to takhle, Takhle jest tady jako. To s... o... nos, no, kuma, no a co? No, nechci. Ne, dávej, o, ne. dávej, ber, dá. Počkej, nedělej kučičky, nemáme. No, smrdí to. Buď ráda, že má tohle. Ale, buď ráda, smrad gumy je někdy nebudu zlatý. Si to Prosím, dej si to takhle, no, ty... si to Prosím, nauč ty posluchače, dělej. Já ti budeš si to prosím pište, co to tohle dělej. Nedám si to. Dej to, já ti to ukážu, si... to, hele. No, ty si to dej do pusy a ukáž mi. No, no, já no, to ne, ne, no, já si to nebudu rád umělej odsat do pusy. <laughs> od toho, do pusy <laughs> ty, ukáž to, poči, nedám ne, si to ne, do pusy. Tereso, ne, nech to. Nedám si to Ned do pusy, te... to smrdí. No, ale gumou jenom. A to je čistý. No, ale gumou, ale smrdí No, dělej, dělej, dej si to obráceně, aby se ti tohle zůstalo v a rolovalo. No není fakt čas, už Ale je půl, to na ní nasazovat. Přátelé, pomocte mi. Přátelé, ne. pomocte mi. Dělej, ne, se nehádej, že malá holka, no, tak. Dělám herečku, ne? No dělej herečku, pak bude slavná. Ano, ne, ne, nebudu Já se tam nestrčím do pusy, to si, já nemám dobře, na rekonomii. Dobře, tak teďka si vem, no, že... No já, počkej, vůbec ne, zkusit, ne. zkusíme to rukou, takže. Zkusili jsme to, jak se to odvíjí, udělej rezervoár, bylo tam kolik se spermata to je málo na mě. Ještě, no, ještě si trošku, ještě jenom... trošku. No, tak stačí. Teďka musíš nechytit e, přetání před, před košku. Tak, tak. A teďka e, musíš naslenit. No, naslenit e, nebo lubrikovat nemáme. Musíš naslenit. Trošku, abysme to nezničili, ne, ten kondom. Ne, posluchačka, nebudu jí to volizovat. Ne? No, tak si, stejně si to uklidí. Dělej, tak nandej kondom. No. Tak. No, ale nemusíš už držet za tohle. Musíš tady za tu obroučku. Tak, počkej, máme to mikrofon, tak dobrý. Tak, nasazuješ na obroučku. Dobře, furt je tam ten mikrofon, je to hrozný. Já ti to musím tam takhle ten mikrák, aby to bylo. Tak a krásně, ještě, ještě, ještě. A teďka jemnými pohyb, pohyby, pohyby, ještě kousek, nasazuješ a vidíš, ale to by to jde, čeleček. ale, ale, hele. ale teďka podívejte se, jak jsme pro vás oblíkli, oblíkli do černého, takže to je tak, černé. Černé. takže e, jinak pro posluchačku Petru z Prahy, prosím tě, my už ten kondom tam necháme, aby zo měla chráněný, měli jsme ho tady v ruce jenom ve studiumy, já z něj vyndám, vyndávám baterky, kondom, e, teda e, futra zavírám, e, dávám to řediteli do kanceláře a Petra z Prahy, je ten, fuj, to smrdí, co to je? A to smrdí. A tohle si dáváš do pusy, jo? Ty seš čuně. Už písničku já jdu pro stůl, aby jsme mohli dělat polovu.